Aha. Enemy soldier nearby. Jak jako? Ty vole, to není možné. Airstrike. Let's see what you can do. Není možné. Ta to se mě líbí, vole. Co zas předvedl, spíča? Ty tam kůříš, nebo co tam děláš za pičoviny? Absolutně to nehlídáš, vole. Ale si kokor, já jsem to dělal z toho. Ne, vůbec, kunde, já jsem to slyšel, jak tam vypáluješ, vole. Já jsem se dělal, když jsem začal střílet ty stanaře. Vůbec. Už to nebudu řešit, tak když to řeší. Enemy precision airstrike, stay alert. Já jsem to slyšel, vole. Nebo takové playery, vole, co si neuhlídá okno jedno, vole, tady se dělá. Ne, já jo? Jsem stál u toho okna dole a díval jsem se. A zase jedna V2, tady musím sehrát, je kokot, vole. Kdyby tam byl ten nůl v tom fightu. Jo, já si myslím, že pohlídáš jedno okno, vole. A tady byl. To nelezl dovnitř do baráku, on mě zvenku, vole, dojebal. No však já vím, a tady musel zbyt, tak takto. Máš ho tu? Držte huby teď do piče. Tak si kurva člověk ani pořádně zabafat. Kunde, vole. Já nevím, to je stupid teammate, vole, normálně, vole. Po něm nikdo po mně. Čeká na sebe. Já mám gasku ještě, proč mi to neřekneš do piče?
Yes, bitch, ty vole! Yes, vole! Piča! Jo! Ty krás!